No honem, cvič pořádně, ukaž nám to. No ukaž, jak ty cvičíš, Edo. Předveď se. No tak, správně. Nahoru. Co to jde? Honem. Aha. Aha. Já ho polechtám. Já mám totiž strašně studený ruce. On má studený nohy, tak to je v pohodě. Tak? No. No tak se připlas. Udělej něco. Pojď za mnou. No, opři se do toho. Jo. No, ještě. No, teda, to je silák. Ještě. A on teď dojel k hraně a zakousl se do ní, to už dál nepůjde.